Tak jo, vítejte u dnešního Daily Vlogu. Aktuálně 3. Já jsem byl navštívit komouše, respektive Honzíka 401, který k těmu dneska dojel, takže jsem se na něma byl podívat. A dnešní plán je stříhat, dostříhat věci z United, natáčet slíbený portál Vojku, protože mi nepak vrátil moji nádhernou Avermedii. Takže se můžu pořádně natáčet. A to já si všechno dnešní plán se můžu stihnout, jinak musím opravit ty letky, protože víte, že mi teď tady spadly. Takže tam musím znovu přilepit a líp. A vyrážím na ten bazén a si vyzkouším vodě odolný spray pod vodou. uvidíme se tam. Já jsem doma, toho bordelu za mnou si nevšimněte, že jsem neukýzel po United. A jdu si čeknout Vendrova videjko, který teďka prej vydal. Tak to jdu si zkontrolovat, jestli to není nějaký zlej obsah, který by měl radši si stáhnout a předělat. Tak zapojím tuhle nádheru. Sestříhám nějaký kus zase United. A asi začnu točit ten portál, nebo dáme s Dazíkem stream. Já bych radši dal ten stream, ale uvidíme, jinak letky jsem stále nepředělal. Nestihl jsem to. Je, jak mám na ksichtu ten čtvereček. No, já to podívat a uvidíme se potom. Tak jo, právě je 12:15 a já jdu spát. Tenhle vlog pokynu, že se stříhám zítra, uvidím, jak budu unavený, ale nebych to zvládnout. Jinak dneska jsem teda vydal další United díl, na brigádě jsem byl, napsal pár fotek, zase lešení, protože proč ne. A jsem extrémně unavený. Jinak, co chci říct, tak dneska vlastně během brigády jsem řešil a dneska to bylo na prvním streamu, podařilo se mi vyjednat hudební práva se skupinou Sabaton. Takže vlastně máme od Sabatonu, což je fakt velká metalová skupina, všechny jejich alba kompletní diskografii povolenou na použití na YouTube. Připomně, že dostaneme claim, tak mám materiály, kterým vlastně můžu bránit proti claimu i strajku. Takže vlastně nemusím vůbec tohle řešit a můžu mít plný zpeněžení. Což je podle mě nice. Takže asi tak, to jsem vám chtěl říct, vlastně mě to přijde úplně epický, ale teď už nejsem schopen pořádně vyjádřit, co si o tom myslím, protože jsem úplně mimo. Ostávám za 3 a 3/4 hodiny, tady bych si měl něco dělat. Ty plechovky vůbec neznamenají, že mám nějaký problém, že by mi nějak moc chutnal birel. Ne. No nic, mějte se a uvidíme se u dalšího Daily Vlogu. Dobrou noc.